Dobrý podvečer, doufám, že u vás doma máte pohodovou atmosféru. My tady ve studiu televize R1 jich jako tradičně máme úplně úžasnou atmosféru, dokonce už ani větrák nám tady nefouká. A před kamerou opět stojí Šimon Pečenka a můj další báječný host. Pokud sledujete náš pořad pravidelně, tak víte, že občas se trošku zaškobrtnu, zamluvím a tak jsem hledal nějaký lepší vyjadřovací možnosti a schopnosti. A díky internetu, kde najdete skoro úplně všechno, dokonce i mě, tak jsem objevil citát o fotografii. A v tom citátu se říká, fotografie je báječný způsob pro komunikaci. A je to skutečně univerzální jazyk. A s tím bude určitě souhlasit i můj dnešní host, kterým je Angelo Purger. Dobrý podvečer. Dobrý podvečer. Je to tak, domluvíte se fotografií všude? Určitě fotografie, to je všude kolem nás. Úplně všeho. Co vás přivedlo k fotografii? Vy už fotíte dlouho? Já už fotím relativně dlouho, ale tak začínal jsem, když jsem byl mladý, tak kolem těch 15-16 let v tomhle věku, tak můj tatínek měl flexaretu doma, takový fotoaparát, nebo okej, známý, pěkný. A vím. Ten vlastně jsem si od něj tenkrát půjčoval s tím, že mi ukazoval, jak to všechno funguje a mně se to i líbilo, jak se do toho člověk ze zhora díval, bylo to pěkně všechno vidět. No a k tomu jsem vlastně, to byl první foťák, s kterým jsem udělal své první snímky a tak nějak jsem k tomu začal postupně dostávat vztah. Kdy se to zlomí v člověku, že já jsem měl úplně stejný fotoaparát, jsem dostal taky, já jsem do toho kouknul, nějak mě to nebavilo, všechno tam bylo hlavou vzhůru a nohama nahoru a už mě to nechytlo. Kde se to ve vás zlomilo? Co bylo to konkrétně, kdo třeba fotí takový ty makra, ty malinký zvířátka a tak, co vás k tomu? No já jsem vlastně ze začátku fotil samozřejmě asi jako každý hodně přírodu, takže to je takový to, co všude vnímáme a vidíme, vidíme kolem nás a řekl jsem si, že bych se v tom trochu chtěl zdokonalit, tak jsem se přihlásil na fotografickou školu. A vlastně ta fotografická škola mě hodně pomohla, hodně dala samozřejmě, že člověk musí nějaký vnímání mít, že to ta škola za něj neudělá, ale takový ty technické věci a všechno kolem té fotografie, ty skladby obrazu a podobně, tak to mi dala. A po té škole jsem teda fotil zase nějak tu přírodu, ale postupně jsem přešel, je to takový zajímavý, protože ono se to tak různě prolínalo, pak jsem přešel k architektuře, protože se mi hrozně líbila, jakož bydlím v Praze a líbí se mi hodně stará Praha, tak jsem začal fotit starou Prahu. A v podstatě jsem tu starou Prahu začal fotit a začal jsem to potom i ukazovat různě, nabízet a zaujala to v jednom nakladatelství, takže to potom bylo použitý i pro pohlednice, pro turisty a do cizojazyční knížky o Praze jsem potom ty památky některý použil, ty fotografie z toho taky tam byly použitý pak. Jak se žije vůbec fotografovi v České republice? Dá se z toho fungovat v pohodě, nebo je třeba najít si 5 zaměstnání, abych mohl dělat to, co mě baví, to, co mám rád? Je to přibližně tak, jak říkáte. Většina kolegů to tak dělá, protože opravdu je to poměrně hodně náročný, protože tady ta poměrně jakoby malý píseček a hodně fotografů, tak je vlastně tím, že i ta fotografie dřív byla vázaná živnost, pak se stala volnou, takže v dnešní době si de facto může každý koupit fotoaparát a začít krabičku od mídla přesně a udělat si na to živnost, takže takže je to takový v tomhle tom zložitější, ale myslím si, že to asi jako v každém oboru, pokud ten člověk je na něco odborník, je na něco o trošku lepší než ty druhý, tak potom ty zakázky získá, ale myslím si, že i z tohohle důvodu je lepší, když se člověk přímě zaměřuje jakoby na jeden styl a věnuje se tomu stylu, než když nabízí jakoby úplně kompletní tu nabídku, že fotí všechno, protože žádný fotograf, ani já, ani moje kolegové, ani dobří fotografové ve všem dobří prostě nejsou. Takže někdo fotí jenom do občanky, někdo fotí někdo akty. Přesně tak, někdo fotí do občanky, někdo fotí třeba jenom reklamní fotografie, někdo fotí produktovou, někdo fotí zase reportáže, někdo fotí tu portrétní fotografii inscenovanou. Samozřejmě, že tak, aby se člověk uživil, že občas jako veme, takhle i něco šáhne, v čem úplně odborník není, ale jako myslím si, že většinou vždycky ten fotograf se zaměřuje na jednu věc a okrajově třeba i fotí ty ostatní potom. Vlastně jako když jste dělal reportážní fotografie k projektu naší televize Domova Jeřabina Mikola tenkrát na Konočavě. Tak to byla taky taková odbočka. To byla velmi zajímavá věc, to byla taková odbočka, takže na to jsem se i těšil, že to bylo takový zpestření. Neříkám, že jsem předtím jako nějakou reportáž nebo svatby nenafotil, to samozřejmě ano, ale bylo to hodně zajímavá taková věc práce s lidmi. Ale já teďka vlastně už z té architektury jsem pak přešel na fotografie lidí, především na portréty a na inscenovanou fotografii. Takže vlastně to už potom není tak daleko jako
reportáž lidí, vlastně už teď fotím lidi z 99%. No a jak se focení lidí shoduje s projektem, o kterém jsme chtěli tady dneska mluvit, tedy První republikou? Já jsem předpokládal, že když teda téma První republika, takže spíš budete hledat ty staré budovy po Praze, po republice, ale lidi mi vůbec nenapadli. No v podstatě on ten nápad vzniknul tak, že jsem šel jednou kolem prodejny, která se jmenovala První republika, tam jsem viděl ty navěšený šaty a teď se mi to líbilo, vzpomněl jsem si, že na ty filmy pro pamětníky. Takže ono se to odvinulo tady od toho, že jsem si říkal, že by se dalo možná něco zrealizovat, aby to bylo trošičku jiný, protože dneska samozřejmě člověk fotí i běžné věci, běžné reklamy, dneska do těch reklam a všude ten podtext se tam trošičku dává, nebo se tam projevuje trošičku takový sexuální podtext nebo násilný. A já jsem si říkal v té retrospektivě trošku to jakoby sklidnit, tu atmosféru, že dřív to bylo takový, lidi k sobě byli uctivější, i ta moda, všechno to žena byla ženou, že jo, na první pohled. takže tam vlastně vzniknul ten nápad a samozřejmě potom s tím souviselo potom, že jsem se zaměřil na ty prostory, kde se lidé za První republiky scházeli. V centru Prahy ty různý secesní kavárničky, hotýlky, obecní dům, ale i uličky Staré Prahy a pak vlastně jsme to do toho zasadil. Bylo to teda náročný, že ten projekt jsme fotili rok a půl a zhruba na tom spolupracovalo 80 lidí, takže tam byly i zvlášť vizážistky, kadeřnice, stylisti, protože tady to opravdu bylo docela i náročný, aby z toho ta První republika vyzařovala. Ještě bych tady jenom dodal, že já jsem se nedíval nějak na fotky První republiky předtím, jako abych to nekopíroval, ale že jsem to trošičku z toho čerpat, ale vznít do toho ten nádech svůj, aby to trochu bylo jakoby originální, takže třeba ta technika svícení, nebo i ty modelky modelové byly učesaný, nalíčený, ale samozřejmě už to nebyly takový ty korpulentnější dámy. To je škoda, ale. No a oni se taky dneska ani skoro nenajdou, no, protože ty modelky to máte všechno, to bylo 90% prostě XS, ta nejmenší velikost, co je, takže ono těžko se... No oni modelky jsou spořivý, že jo, a chtějí ušetřit za rentgen, takže všechny jsou tak hubený, chodí na tu žárovku. To my, co jsme jinak prostorově řešený, tak to máme daleko zajímavější. No mimochodem, hodil bych se třeba já do První republiky? Já si myslím, že... Já si nenápadně říkám bokšev. Já si myslím, že jako, když by se tam udělal knírek, takže určitě si myslím, že by ty vlasy by se trošičku dozadu zčesaly, nagelovaly, no, nějaký doutník, klobouk. To by se dalo i. Myslím, že mimo jiný tam i, což by někdo třeba neřekl, ale jako jeden z modelů je tam třeba pan Polarek, že jo. Tak toho by asi taky nikdo si myslím netypl, netypl do První republiky. Jste vyznavačem digitálního focení anebo na klasiku, na film, aby se právě dalo takhle kolorovat, nebo už pracujete s počítačem? Tak já se přiznám, že v podstatě já fotografuji na digitál od roku 2008. Dlouho jsem odolával. Spousta mých kolegů teda fotili už třeba od roku 2003-2004, ale mně pořád se ta technika ještě nezdála tak vyspělá. To se týká kvality toho zachycení obrazu, ať té kresby nebo té plastičnosti. Takže já jsem dlouho dělal na kinofilm, ale teď to jsou 4 roky, co jsem přešel na digital. Používám vlastně už digital s fullframeovým čipem. A to už je pro mě španělská vesnice. Dá se tam ale pracovat i prostě s tou kvalitou toho obrazu. Už si myslím i na úrovni toho negativu, že už se to vyrovnává teďka. A on tenhle projekt, krom toho, že udělá radost těm, kteří jsou vyznavači První republiky, tak také pomáhá na dobrých místech, protože je částečně vlastně charitativní. On je ten projekt charitativní, vlastně ten projekt charitativní má účel, aby pomáhal dětem, ale hlavně mohl vůbec vzniknout proto, protože na tom spolupracoval, jak jsem říkal, zhruba těch 80 lidí od těch různých profesí kadeřnic až po modely zdarma. Takže ten rok a půl mi tam docházeli ty lidi a nedostávali ani korunu za to. Takže samozřejmě mělo to nějaký podtext, aby to potom pomohlo, aby ty lidi vlastně měli ten důvod, proč to zadarmo dělat. Samozřejmě taky bylo i náročný v těch místech, jako byl například ten obecní dům, ty kavárny, hotely jsme tam měli secesní, ať to byl Paříž, Imperial nebo Ambasador, tak v podstatě tam zase to měl ten charitativní podtext, takže vlastně tyto hotely se staly partneři toho projektu a vlastně my jsme zase měli možnost tam fotit, že jinak by ten projekt nevznikl. Já jsem si to jenom pro zajímavost vám to říct můžu, že jsem si to počítal, že vlastně za ten rok a půl, kdybych měl platit ty lidi a ty prostory v těch komerčních cenách, tak by to bylo něco mezi 7 a 9 miliony a pochybuji, že by mi někdo takhle dal 7 miliony, že by, pane Purgert, udělejte projekt První republika. Takže s tímto charitativní je to samozřejmě, ten projekt je zaměřený tak, že vždycky v místě, kde je výstava, teďka už proběhlo 6 výstav, ať to byla Praha, ať to byly Košice, i v zahraničí Ukrajina, teď se chystá Ostrava, Bulharsko, Sofia,
a i je zájem v Londýně, v Tokiu, uvidíme, jak to dopadne, tak vždycky v tom místě to pomáhá nejvíc, kde je potřeba dětem v tom místě, kde se koná výstava. Tak ať jsou to ústavy pro děti s mentálním a fyzickým postižením, dětské domovy, jsou to teďka to byla dětská onkologie, hematologie, takže je to všechno, jak bych řekl, daný tímto směrem ta pomoc. A jinak ty výstavy teďka vlastně to bylo 2 roky, co konají, a vlastně už to pomohlo zhruba částkou 130 tisíc korun na tady ty pomoci různě, takže jsem rád, i že to mělo nějaký ohlas a úspěch, že taky se neudělal jen projekt, ale že i lidi třeba o ty fotografie mají zájem a o ty další věci, jako jsou ty pohlednice, tady je knížka nebo záložka, takže... Zkrátka, fotografie z dobré vůle pro dobrou věc. Já vám popřeji dobré světlo, tak prý si děkuju. Přeji fotografové. Hodně zajímavých nápadů, no a hlavně, aby se lidem vaše fotky líbily. No a děkuju. Vám přeji, aby se vám líbil i náš pořad a zase příště jste si nás navadili na R1. Krásný zbytek večera.